si myslím tady, jak se musel tady v těch kolonech nudit, protože šel ty šachové úlohy. Ty se taky nudíš, Petře. Jasně. A tvoje hloupé stoly tu ještě nebylo. Tak nedělej okolo, když jsem měl, tak si jde. Jste tu oba? Musel jsem je rozebrat, teď hraje jedna báseň. Kdybychom si ji potom vyzkoušet, Petře. Tak co děláte, mladeci? A je, básně. To němu zase ukázejí jinými. Tak je to tak krásná, neznámá. Dej to sem, já vím, že jsem to pokazil. Nedotkni to mi. A do ty večer nejsou tak zlá, aby si udělal. Myslíš smrt, vy? Proč se ptáš, když to víš? Jsem divý, proč tak zýváš smrt? Takový kluk jako ty. Právě protože ještě kluk. Já nevím, co je na smrti krásného. No, ale takže... Že je to smrt za něco, ne? Právně, to jsou šlapáš slovo, Petříčku. Hlavně za ten váš černý maře na hlavě, vy? Lacení už to nám se dál neumí. Přestaňte, vy se zase budete hádat. Ale nebudeme maličký. No by poslouchal, co říká ta zpátečnická fosílie. Mě ty verši neukážeš, to mi? To bych je musel nejdříve vydělat. To nech, jak to je, čím se něco předělává, tím to bývá horší. Ale nesmíš se mi smát, Kornele. Hruzo. Je to špatný. Česné, Petře, z toho kluka bude básník. Myslíš, že bych nepsát já? To víš, v naší rodině dělá každý něco jiného. Je to taková rodinná tato, myslím. Ale víš, že jsem už dnes naše na pokusí o rekord? Kdo to povídá? Tony, první moja řekla, aby držel palec. Ježiši, já jsem na to úplně zapomněl. Počasí má na to hezké, jen kdo měl tak trochu štěstí. A jaký to má být vůbec rekord? Výškový. Jsi zatížený. To musí být úžasný pocit, hledět tak vysoko, kde jen to modré a zpívat si ještě víc, ještě víc. Hlavně na ruce to musí zást, to věřte. Vsaďte se, mládenci, že já ten rekord jednou pokoří. Ne, když potáhnu. Počím. Bravo, bravo. Ne, smyslem pro povinnost, Petře. Vy jste aspoň tatínka znali, ale já. To je naše Tereza taky po tatínkovi. No jo, jenomže kdyby šel tadyhle kůň na D5. Nešářové hry. To je tátová hra. Kdyby šel kůň tadyhle na D5, tak dá třetím tahem mat. To nám potom ještě zbývá jeden tah. Který? Tenhle. A tomu se říká cesta násilí. Dobrá, to si vyřídíme jinak. Politiky, já tohle nesnesu. Ale... Kdo ty si zvědkou, jsem se jmenem zašednoval? Ne, to není žádná hra, já vím, co si myslíte. Vážně to ty, to je dosti vážná věc. Boj starého a nového světa. Ale neboj se, já připíchnu Kornela jako poruka. Tak jste si vybrat, tak nečítali. Dobrá, ale boj stejnými zbraněmi, to už se dnes ani nedělá. Hrozně starou boj. Tak to dělá. Já nechci. Pozor. Přestaňte! Tak tohle ti šlo přímo do srdce. Děkuji, jsem mrtev. Ale za mnou postaví si tisíce černých měšců. Hurá, kamarád! Oši, co tu zase dělá? Ty, mamina. Kornel mě právě zabil, mami. Já rovnou do srdce. Ostatní, že se mi stalo, to je malé. Jaký pak hrdina?
kdyby se přihlásil já, tak to tam někdo jiný. A to je to celé. Ale ten jiný by snad tam větší děti vychlapil. Pravda, ale má někdo těch dětí, nemusí proto být špatným vrákem. Ty se děti ani neudělají zvláštního, šlo, šli, 52. 52 mrtvých, z kolika mužů? 52, maminko, ale za to jsme se drželi celý 6 dní. A teď ti řekl, nejhorší byla ta žízeň. My jsme tam neměli to když, to ti byla tak ukrutná žízeň a lost. Já jsem se tam těsně to dodal. Proč? No protože to vlastně bylo zbytečné. Náš plukovník udělal chybu. Hlavní kola měla zůstat dole a do toho plukovníku se měli poslat alespoň dva bateriony. A horská baterie. Já to věděl předem. Vyšla jsem to plukovníkovi. A on mi řekl, jak se zdá, majore, máte strach. A proto si šel na smrt. No hlavně proto, Užínko, hlavně proto, aby náš plukovník viděl, že já jsem měl pravdu, takový trhůl a takhle naletět do budoucí. A kvůli němu... Tobě se to zdá hloupé, víš? Ale to tu hodnotu, u kluku se tomu říká čest. Nemyslíte. Já vím, že jsi byl
celý klasem. Ale Tereza nemusela. Tereza byla lékařka a badatelka, mohla být někde na klinice a vůbec se nemusela nakazit. To se někdy lékařům stává, holčičko. U nás u kluku taky jednou zemřel doktor. Hrozně milý člověk to byl. Hrával jsem s ním šachy. No vidíš, a přistoj, já jsem se nakazil cholerou. Jednou se mnou, když se budou učit světě.
Krásná. Ano, ale ty s ním čas na nějakou krásu. Zavři to prosím, já
nejvyšší čas, že s těmi pacholky a zrádci konečně někdo zatočí. Ale já tě nemůžu takhle pořád poučovat. Kornele, to, co se stane s Petrem? Nevím, musíme počkat, někde je založený. Jako zločinec? Ne, jako rukojmí, ale neboj se, tam se mu nic nestane. Ale kdyby ta černá banda opět na ulicích začala střílet, pak nevím. Petra zastřelíte? Já ne, ale to víš, boj je boj. Neměl si Petr s tím hnutím vůbec nic začínat. Ale to si můžeš myslet, že mě by bylo hrozně líto, kdyby se mu cokoliv stalo. Jenomže to už není v naší moci. A ti hlomci tam jen složí zbraně, pak naši pustí Petra i ty druhé úplně. Tak je to. Představ si, Kornele, představ si, jak musí Petrovi být, jak se dívá na ty dveři, kdy se otevřou. Půjdete s námi, kam? Máš to uvidíte. Víš, já si to nebudu tak hrozně živě představit. Jaké člověku, když tam stojí proti vojákům s puškami a cítí ve vlasech takový chladný, ještě ne, ještě okamžik. Klíci zbraň, Ježíši Kriste, Kornele, jak se mohou lidé tak strašně nenávidět. Tomu ty ještě nemůžeš rozumět, chlapče. Ty se totiž ještě nenaučil tak moc věřit. Co věřit? No ve svoji pravdu, protože člověk sám za sebe neudělá tolik, co udělá za svůj prášu, ale ty nesmíš být tak přecitlivý. Naše matka tě jenom ukazí. Čím? Tím, jak tě vychovává, tak bez tebe nebude nikdy muž, který by měl za něco bojovat. Mír, láska, soucit. Já vím, to jsou všechno velké věci, ale dnes dnes na to není čas, to ne. Dnes, maminka nesmí vidět, jak je to s Petrem. Musíme jenom říkat, že je zatím jenom zavřený. A třeba už je opravdu potroubeno, třeba už ta černá hlota se vzdala. Ale kde je Petr? Proč se ještě nevrátil? Ráno jste říkal, že je to jistě jenom nějaké nedorozumění a že ho na noc pustí. Slyšíš, Kornele? Ano, maminko, ale no to nejde tak rychle, když mi asi pozatýkali sta a sta lidi a než se to všechno vyšetří, tak to může trvat třeba týden. Celý týden? Co to tam bereš? Ale tato karabinu, kterou měl s sebou v fabrice, měla by se zase mnou vyčistit, víš? Tady, ten je otírá, ale ty
vypadá skoro jako, že to jsme totiž pobrali pohled nějakého araba. Vidíte, to byla tak trapná chvíle, když jsem jí to musel říct. To já znám, kamaráde. Člověk má přitom hrozně hloupý pocit, jako by se přiznával k nějakému společnictví. Je, ale víte, že mamina schovává naše staré dýnky. Takový dobrák ta naše mamina zažívá na mě vždycky houpla. Jdeš s tím ven? Nemůžu si pomoct, ale člověk se tu stejně pořád cítí jako doma. A jako by se to vojenské pušky. Profesor, naši, to střílejí jašku. A hele, moje sešity jsou tu taky. No ne, co tam mě na všechno vyschovává. Je, to je sranda. Tady jsem... Aha, to jsem zkoušela nějaký nový profil křídel. Co? Proč mi to sem nosíš? Jo, ale vy? Proč mě se dělá? Aj, Vaněk, ano, velmi mi patří. Chtějí na sebe zpozornit, že tady byli. Toho jednou přejde. Poslouchej, Petře. Zvolal jsi se aspoň jako muž. Ano, tati, ani se nevrchu. Tak to je dobře, nesmíš nám dělat randu, víš? To musí být zvláštní pocit nepříjemný. Taková vlastní poprava. Ani se neptej, když tak člověk stojí se svázanýma rukama a proti němu těch šest venkovských vojáčků, je ti jich bylo líto, já bych nemohl nikoho popravit. Neměl zalávané oči? Ne, tati, já jsem nechtěl. Lapík. Tati, teď tak chyba situace. Oficír vytasil šavli a vřísknul. Pozor, klíci zbraň, já vám řeknu. Co? Já měl co dělat, abych nepadl na koleno. Já mám takový hlavní pocit v nohách a v žaludku. Brr, jako hadr jsem si připadal. Ani si nepamatuju, že ten nácek zařval paltem. Jak jsem cítil, jak mi do vlasů a nechladný vítr. To byl strach. Možná, ale to hrozný pocit. Hrozný. To mě nemusíš povídat. To já znám. To se ani člověk představit, no. No, ale myslím si, kamaráde. Já to znám, víš, když jsem padala se svým letadlem. Super, to bude okamžik. Jo, nemyslím si, Olešku. Z 12 000 metrů to nějakou chvíli trvá. To vůbec nemůžeš odhadnout, jak dlouho už asi padáš. Připadá ti to strašně dlouhá chvíle a pořád jenom koukáš, jak se proti tobě blíží celá země. Tu hned v tobě úplně celý člověk a nemůžeš se ani hnout. Co jsi si přitom myslela? No, vlastně nic. Něco jako... Tohle je asi ten konec. Docela hloupě a jednoduše si to člověk myslí a přitom kouká, kde se asi rozmázne. Tamhle mezi ty vzrostlý stromy, to by nebylo dobrý, ale tamhle na tom čerstvě zoraném poli, tam by to možná nějak šlo. Tak to jsou nějaké dobré, jo? No, nemyslíš si, bratka, ten hrozný pocit, ta bezmocnost a zoprostejnost, to ti je mnohem horší než ta nejhorší bolest. To nebyla lhostejnost, spíš hrůza, jo? Resko, já nevím, co to bylo, ale rozhodně vím, že už to nikdy víc nechci zažít. Tatíka, jak jsi ten vlastně? Já jsem nepadl bypák, jenom jsem tam dostal ležet. Raněný? No ano, a tam mi našli domorodci. A pak? A pak mě mučili, ale dost o tom ne, kresu je kronice. Plus je lepší. Děti, a my se o tom nesmí dozvědět. Je to výjde, děti. Mohli jsme být naživu. Jo, je to ostré, veď? Nebudu koukat. Přikukovat, co dělají jiný. Nejmrtví se jenom vezeme sebou. Lidi, já kdybych byla živá, tak bych pracovala jako divák. Stavat nemoc, to by mě bavilo. To jsem blázen. A to tam máš. Ale tady ten konstrukční nápad je celá rozumná věc taky. Jenom hrozná škoda, že jsem to nestihla vydělat dřív. Naše mamina je ohromná. Proč? Že když tě odebírá moje medicínské časopisy, tady je nové číslo biletiny pro tropické nemoci. Do toho jsem taky psávala. No to bylo to jenom pěkný nekrolog, víš? A pořád tam střílí. Tak to teprve.
síla. 15. Vidíte? Udrželi slovo. Teda já vám řeknu, když to slyším, tak jsem skoro ráda, že... Že jsme pláni, to věřím. A tohle byla 24. děti. Volá. To se tě netýká, Tony. Nech jak si říká, co chce.
a sem už nechoď můj maličky. Já ten pokoj zamknu. Proč? No, prostě zamknu. Víš, já jsem v zásobě jídla. Když teď bude válka, musím mít, co ti dát jíst můj maličky. Ten pokoj stejně k ničemu není. Chvála Bohu, že jsem myslela na zásoby. Víš, my máme tyhle dole ve sklepě, aby nás nikdo neviděl. Bude to jako vymřený dům. Mami. Ne, neboj se, Tomy, já tě dobře schovám. Nikdo nebude vědět, že jsi doma. Nesmíš, ale to vydržíš. Všecko vydržíme, dokud se to venku nepřežene. Ani nebudeš vědět, že je válka. Já vím, ty jsi na ní příliš mladý, to pro tebe není. Zalezeme do sklepa, jako myši, a ty si tam budeš číst knížky. A vzpomínat, jak venku svítí slunce, Tomy. Řekni, že nám tam nebude zle. Mami, maminko, prosím tě, pust mě. Ale dítě, s tím už přestaň, matče. Maminko, prosím tě, pust mě, abych se mohl hlásit jako dobrovolník. Mami, já ten nemohu zůstat. Neblázni, Tomy, ty nemůžeš jít, dítě ještě není 18. To je jedno, maminko, uvidíš, všichni půjdou, celá naše třída se bude hlásit. To je nesmysl, ty děti, no, co by tam s tebou dělali? To si nemyslím, mami, já budu stejně dobrý voják jako každý z naší třídy. Já už jsem dal své slovo. Komu? Kamarádu ve škole, maminko. Myslím, Tomy, že je to spíš věc tvé matky než těch kamarádů. Odpusť, mami, ale když půjdou všichni. Tak nemusíš jít, ty můj maličký, ty zůstaneš doma. Proč zrovna já bych neměl jít? Protože ty na to nemáš povahu, Tomy. Ty jsi na hodinu slabý a protože já nechci, stačí synáčku. Ty by takhle mluvila každá matka. Já bych se jí nedivila, můj milý. Myslíš, že se s tím může smířit a jít někdo brát jedno dítě po druhé? To by ani nebyla matka, holeku, kdyby si tohle nechala líbit. Že ta mami taková hrozná válka. Žádná máma ji nezavinila. My matky jsme nikdy žádnou válku nevedli. My jsme na jenom dokláceli svými dětmi. Ale já už nebudu tak hloupá, abych dala to poslední, co mám, ať to kdo chce řešit. Já už nic nedám, Tomy. Tebe nedám. Tak máme, ale tohle ještě nezavinili. Všichni muži se musí hlásit. Ale ty nejsi muž. Ty jsi mé dítě. Stačí, abych zavřela oči. A víš co, lidi? Malé žvaklavé dítě, jak sedí na zemi až bouhá v kuse hračku. To nesmíš, to nesmíš, vydej tu hračku z kusy. Já už nejsem dítě, maminko. Tak ty nejsi dítě, tak ty byste mi chtěli jít na vojnu. Já jsem to neměla opravdu velkého syna, ale ten sliboval něco jiného, pamatuješ se. Já jsem měla syna, kterého jsem učila nenávidět války, který říkal mami, až my budeme velcí, tak už nikdy žádná válka nebude. My ji nechceme. My už se nedáme zabíjet, my se nedáme honit na jatka. Mami, jak někdo může vzít do ruky zbraň proti člověku? Já to ne. Ano, ale tohle je docela něco jiného, to je obrana, víš. Co pak to vy, ty bys mohl jít někoho zabíjet? Ano, totiž já myslím, když člověk musí. A šel bys rád? Jestli já, maminko. Ty se si vyspekl s rukou. Já nebudu rozumět ani v tobě, synáčku. Já se si změnil, můj maličký. Mami, ty pláčeš, ty mi tady pustíš? Ne, to ne. Já jsem stará, tvrdohlavá ženská. Já nedám svého syna na něco, co jsem proklela. Mně už ty vaše války přišly příliš draho. Ne, já tě nepustím, ty nepůjdeš. Mami, to mě přece nemůžeš udělat, uvidíš, já ti uteču, uteču. Tak. Podívej se na mě. Maminko, když tě tak prosím. Co pak, Tony, ty bys mě tu nechal umět. Na to ty nemyslíš, co by bylo se mnou. Jak já bych mohla být živá, kdybys ty mi odešel. Já už mám jenom tebe, to mě přece nemůžeš udělat. Vždyť se mi nic nestane, mami. Na mou čest, já to cítím, já to vím. Já si vůbec nedovedu představit, že by se mělo něco stát. Ty si to nedovedeš představit, ale já ano. Všichni jste šli jako na procházku. Neboj, mami, za chvíli nás to zase máš. Já vás znám, chlapče, mě nic nenamluvíš. Ne, mami, tobě nechci nic namlouvat. Já vím, že tam třeba padnu, nebo tam vidím kluky z naší třídy, jakože všichni padli, víš. Taková ti hromada jich tam leží. A vidíš, že mi to docela jedno. To znamená, že musím. Já si vůbec nedovedu představit, že bych nešel. My jsme si řekli, že to je prostě povinnost. Povinnost nás všech. Víš, Tomy, co je tvá povinnost, aby zůstal u mě. Jsi mi to dlužil. Za svého tatínka a za své sourozence. Nikoho mi to snad děti musíte nechat. Já mám taky nějaké právo. Když tedy chceš, jdi si. Zabiješ mě. Tak, co nejdeš?
Víš, mami, já ti to nemůžu tak říct, ale nech mluvit, jí vás a víš sám, že musí být jako všichni ostatní. Nic neudím, co pak nevidí, že jsem slepá a pláčem? Co já bych mohla vidět? Já, stará máma, já jsem vždycky viděla jenom vás, malé košilaté děti. Víš, mami, tedy, když mě tedy potřebuješ, já opravdu. No tak vidíš to mě. Já jsem věděla, co od tebe mohu čekat. Jsi statečný a rozumný chlapec. Tatínek, jsi to měl radost. Pojď, teď se půjdeme připravit na chválu. Naše východní armáda ustupuje dál za těžkých bojů. Na pravém křídle se zastavila, opřena o horský hřeben a klade nepříteli houževnatý odpor. Jinak by nás obešli. Při leteckých bojích bylo sestřeleno 17 nepřátelských letadel. 9 z našich letců se nevrátilo. 9 z 17, to není zas tak zlé. Bombardování našich otevřených měst pokračuje. Počet zabitých civilních osob se odhaduje na 8 tisíc. O osudu města Vlamedie, napadeného nepřátelským letectvem, nemáme bližší zpráv. Já vím, že jste tady. Slezáte se tady jako šváby na pivo. Co po mně chcete? My jsme tak přišli za tebou, Mošínko. No, za mnou ne, za tebou. Dobrý večer, mami. Tak, vy další, vy jste tady. Mašku, jste ani nevšimla, ale dobrý večer, Mošíčko. Dědeček, je to taky, u tebe jsem tak dlouho neviděla. No vidíš, děvenko. Ani jsem se moc nezměnil, víš? Nezměnil, ale proč jste se tady tak sešli? To má být nějaká rodinná rada? Ale ne. My jsme jenom chtěli být při tobě, když jsou tady tak těžké dny. Nejhorší je taky, že máme rozbité kádry a máme důstojníků. No v té občanské válce jim bylo pobyto, no to ti byla hruza. Teď teprve člověk vidí, jaká to byla paseka. Paseku jste ovšem zavinili vy, Kornele. My ne, Petře. Vy máte na svědomí. Vy s vaší hluzou, s vaším sebevražedným pacifismem. A my s vašimi kanály, vy další. Nevěř tomu, což pak jsme se měli dívat na to, jak rozvracíte národ, ne? Zaplať pávu, že jsme zachránili alespoň jádro naší. A jsme krovala Bohu ještě naučili bojovat lid. Ještě budete rádi, že si zvrhu umírá. Ale poslouchat ne. Ne, vás to všechny poslouchat nebude. Uvidíš po válce. Petře, vyjde-li někdo z téhle války vítězně, pak to bude jen a jen národ. Silný, ukázněný a sebevědomý národ. A za to té válce žehnám a také za to, že udělá konec tomu všemu hloupému žvaninu v organizačním řádě světa. Co si o vás myslí, pane dědeček? Já tomu nerozumím, děvenko. To víš, mladá krev? Odpust na mě, ale dokud trvají naše myšlenky, pokud není rozhodnuto, co jsme bojovali, dá člověk ani po smrti. My všichni vedeme dál s tím boj. Ještě chceme, aby naše věc zvítězila. A ještě můžeme všichni prohrát. I po smrti. Tahle linie, aby se dala hrát. To byl klasický manér. Pevně zakotvený střed a průlom po křídle. A pak je ty pátvody poženeme do moře. No, já nevím, tak na takovýhle průlom, no, to bychom museli dosadit ohromné síly. Museli, chlapče, museli. Ale však to budeme všichni, ne? Čo, Richarde? No, všichni, Dušinko. My taky. My taky. Vy tam budete něco platný. Richarde, děti, vy opravdu chcete jít? Musíme, maminko. Vždyť víš, že nás volají. To je naše služba. Tatínek půjde se svým starým plukem. Já bych šel s dobrovolníky. No a já zůstanu u svého letectví. Kdyby se tak dostal Tony k mému plukem. Richard. Obinu, Dušinko, slavinku. Vždycky býval nejvíc papi. Proto jste se přišli. To jsem si mohl.
aby ti to řekl dědeček? Co? Já? Bože, děti, já nejsem žádný voják, ani hrdina. Já ani žádnou válku nepamatuju. Tatínku, poslal bys své poslední dítě do války. Holčičko, vy jste mi takový starý svět. Vy už jste jiní. Vy jste si na války a podobné věci zvykli. Jeden mrtvý, tisíc, 100 000 mrtvých. Co to pro vás je? Ale my, kde pak? Válka to bylo pro nás jako báje. Jako něco, co snad u nás ani nemůže doopravdy být. Ale kdyby byla, tatínku, kdyby byla. Podívej, my jsme svoje věci neřešili tak hrd. Víš, my jsme o válkách spíš jenom četli. A učili jsme se, že je čest zemřít pro vlast. Ale zemřít za vlast, šel-li, děvenko, řeknu ti, šel. Já ti to věřím, tatínku, ale musela bys do války své děti. Počkej, tohle je jiná otázka. Já jenom říkám, kdybych byl jako Tony, že bych šel. Já už jsem starý člověk, děti. A moc hrdinství jsem v životě nenadělal. Ale myslím si, že jsem to taky někam dotáhl. Kdyby se za vás, za pravdu, za svobodu neplatilo životem, tak by neměli to ohromnou, strašnou cenu. Jen nevít toho svýho ucha. Je to tak v pořádku. Ale tatínku, vždyť ty jsi to nemohl nikdy ani neviděl. Jak můžeš tak mluvit? No, pravda, neviděl. Ale je to můj rod. Šel by tam za nás. Takový starý, dobrý rod. Ne, to mi nepůjde. No, jak myslíš? Je to škoda. Takový dobrý rod jsme byli. Kdybys viděl jeho ručičky, ne, ty s ním nemůžeš tak cítit. Ty bys nemohl tak mluvit, ty bys to nepoznal. Terezo, ty jsi ho znal. Ty jsi byla lékařka, řekni tady, jak je to mi slavouký, že nemůže jít. Sama si mu předepisovala léky, pamatuješ se? Když byla s Tonym chůvou, no tak řekni přece, že nemůže. Ty nechceš mluvit. Tak řekni ty, Jano, ty jsi byla nejhravější z dětí. Co se s Tonyho natrápila? Že si neumí a nechce hrát? Ty říkala, to je k ničemu. To je strašlivé. No věc si vzpomeň, jak se tu vysmívala. Co pak si můžeš představit, že tak bojácný ho šel na vojnu? Ty taky nechceš mluvit. Tak řekni ty, Kornele. Řekni ty, Petře. Vy přece víte, jak je to nechorobně citlivý. Já vždycky zbledl jako stěna, když vy dva jste se začali jebát a dal se do pláče. A pamatujete si, jak jednou viděl týrat koně? Dostal skoro křeče a ještě po týdnu křičel ze spaní. A prosím tě, Kornele, a co bys si počal na vojně, Petře? Tak řekni pro Boha, aspoň ty, ty dva jste ho znali nejlíp. Těžká věc, mami. Všichni budou muset. Nemáte to jeho rádi. Nikdo z vás. Ale máme Dušinko, máme ho opravdu rádi. Jenomže patr se utrápí, když bude muset zůstat doma. Tak ať se utrápí, když je takový. Když je to pro něho taková oběť zůstat u matky. Však ten Tony mě nemá rád. Má tě rád. Má tě nesmírně rád. Všichni tě máme rádi. A to neříkejte, Rezo. Vždyť ani nevíte, co to je mít rád. Vy jste vždycky měli ještě něco jiného, něco bohu jak většího než je láska. Já si ale nedovedu nic většího ani představit, Richarde. Kdybyste viděli, co to je mít takové dítě, Richarde, kdybyste viděl to, kdyby byste na ruky, byl tak bezmocný a sladký. A kdybyste viděl ty jeho směšné lásky, jak si lidi můžete myslet, že by mohli jít na vojnu? Mám.
že pro mě jste někdy byli velcí? Vy? Myslíte si, že já jsem ve vás někdy viděla hrdiny? Ne, děti. Jen zabitá mláďata jsem ve vás viděla. Malé, hloupé děti, kterým se stalo neštěstí. Třeba ty, Teresko, pro mě si pořád ještě ta zamračená, vručivá dívka, která dělá strašně rozumnou.